Tak nám to ukáž, jak chodíš. No jo. Ukáž. No, pojď ke mně, udělej pa, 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 no. Takhle, dobrý. No. No jo, vidíš, jak ti to jde. Dobrý, dobrý. Dobrý, šéfe, pojď. Pojď ještě, no. A bum. Tak ještě jednou. Tak ještě jednou. Pojď. Stoupni si. A pojď. Tak pojď, pojď, Franto, pojď. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Tak ne. Tak. Nežer tu kytku furt. Tak řekni čau. Řekni papa. Papa. Řekni papa. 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 Řekni papa. Papa. Řekni papa. Franto. Čau. Řekni čau, bejku. Tak jo. Tak čau.